Ať já rade na to, hele, chce se předvíc, tak se s kutově rozbije držku. Jeden dneska na tom po druhý, tak mu to odpušte, vypadá jako amatér. Spíš se koukejte na mě, jo. Samozřejmě. A moje kočička. Thank you.
nefunguje. Co dělá klouže? No, když ji vymáčím, vůbec nereaguje. To je něco novýho, víš? To nebylo tak. Ne. No tak to jde na vody, když dneska. Jo, jo, akorát musím jít menší kolaty, že to je spojknutý. No dneska jenom na techniku, žádná rychlost. A co to? Co? Co čtvrta? Ty krát, to je nádhera. Když jste zvrátil domů. Ale jsi tak nádherný jde. Vzhledem se na to přestavování dneska, buď to neskákej, nebo to... No, on ten přijde. Takže jedem, jaký už tak si dáme? Podáme si tadyhle ty kameny, tenhle skůček sem, hop, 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 a tadyhle vrátím se zpátky, tadyhle do křížem, jenom pětkrát. Tak počkej, jak já uberu jedno kolo pomalu. Jo, a. Že ty máš vlastně kamerku. No, no ale sedni si, no. Sedni si, koukni dopředu. Já si myslím, že je fajn, ne? Všechno v pohodě. Natáčí to vůbec. Natáčí to vůbec. Natáčí. Co si máš v ruce? Tohle. Blikalo červený světilko. Jo, to je bliká, tak to natáčí. Jo, tady by měl být čas, ne? Ne. Ukaž to. Co si